Na jaře otevřeme nový kurz, který se jmenuje Tutorování univerzitních online kurzů. Tento kurz byl podpořen Fondem rozvoje Masarykovy univerzity. To znamená, že jsme dostali nějaké prostředky na to, abychom transformovali naše existující online kurzy, to znamená kurz práce s informacemi, rozvoj digitálních kompetencí či kreativní práce s informacemi, tak, abychom tyto online kurzy dostali za hranice univerzity. Naší výzvou tedy bude transformovat tyto kurzy pro vybranou cílovou skupinu. To můžou být knihovníci, učitelé, freelanceri, rodiče na mateřské dovolené nebo seniori, podle toho, jak se domluvíme. Kurzy transformujeme a následně je budeme tutorovat, což znamená, že provedeme účastníky online kurzem a poskytneme jim cennou zpětnou vazbu. Na konci semestru všechno zreflektujeme a budeme se snažit o to, abychom se poučili z chyb a přinesli univerzitě nové poznatky o tom, jak může fungovat distanční vzdělávání. Přijďte na únorovou informační schůzku, kde se dozvíte víc. Tak se těším na viděnou.